Čau lidi, dneska vítám při dnešním videu a dneska tady zapneme Robloxíček, prdlíček. Omlouvám se vám. A dneska si pořádně zapaříme nějakou debilní hru. Bav. Jste se ale lekli, akorát, že vůbec. Hele, já se asi přenesu klávesnici. To je asi... Jdem zkusit to už jsem hrála. Akorát, že ne na vaše video. Zkuste napsat P-O-O-P. To znamená vlastně prd. Znamená to prostě upsí. Ještě se to, spáruje se to. Ne, škoda. Tak budeme hrát bez nich. A to se vám respektive omlouvám. Jo, ještě lidi. Moc krát se vám omlouvám za můj hlas, že mám totiž v puse kradlík. Ne, jsem nachcipana. Vlastně tam vlastně se vám objeví velký smradlavý pup. P. Ježiš, já to musím stišit, pardon. Joj. A vy se budete stlušťovat a zvětšovat jako ten obr, který mě mám zašlat. Kde je? On tak rychle odkráčel. No nic, omlouvám se vám za můj. Vidíte toto obra? S jednou nohou. Pardon! Jdem tady sežrat pup. Já chci pískový pup sežrat. Vidíte? Už přibírám kilo. Takže tady žeru, respektive hovno. Obr! Mě tady štou ty obři. Hej, reálně mě tady zašlapuje pořád. Oni jsou tady dva. Jdeme se podívat na věž, aby jsme je viděli. Dobrý, chci sežrat toto velký pup. Já tě chci sežrat, ty pup jeden. Se nedá sežrat? Ježiši! Mě to nebaví ani neprdět. Čus? Kámo, ale dobře, ty stačí stát u hovna. A vidíte, a vy hned zblíznete. Ty voky, tam jsou taky hovínka nějaký. Právě jsem asi pod vodou. Ano. Lidi, dejte mi rozhodně odběr, protože já vám říkám, že já to někam dotáhnu. Můžu se žrat královnu, paní. Ne. Chudáci obři, se sem ani nevejdou. Co pak tady je? To je děura. Ne, tak to tady prostě postavuje. Borec, kdo to vymyslel, to musel dát extrémní práci. Skáču! Co je toto? To je hovno jako mušla. Pardon, lidi, zase prostě slovíčko. Samozřejmě kouká se na mě menší content, než jsem já. Tady je pan Hovínkovač, pan Hovnivál, ty vole, chrní oheň, já se tě nebojím. Ne, mě to ubírá, hape. Nepomoc, Hovínkovači, Hovínkovači.
Pomoc, já zdrhám. Ne. Pomoc, nezabij mě tvým chronáním. Ajeja. Tady máme hezký teplíčko, jo, hned u teplíčka je zimička. To dává vlastně nesmysl. To dává nesmysl, co to mám. A ještě jednou se mám velmi omlouvám za můj hlas, protože mám v puse pup. A to už jsme se vysvětlovali, co to znamená. Tam je mega tobr pup. Teď jdu ještě na toto mega tobr pup. Já ho nemůžu sníst. Tam je zamražený pup. Víc jich tady je. Zamražený pup. Nebudeš smutnej, na nás se kouká mrtvý pup. Tady je v záchodku. Můžu sníst celou tuto bytovku, já bych se dala. Já jdu do svého domečku, neotravujte. Hej. To je nějaký cukrový nákup. Já tam chci. Ej, Olafa. Cože oni mě podvedli, ty grázlova. Hnědý pup, to jsem... Viděl jsem ho takový zbarvený asi, no ještě. Velký chci. Já ho nemůžu sežrat. Lidi, tak reálně tady půlka hoví negde sežrat a půlka ne. To není fail. Zrovna na ty největší. Já jsem to zežrala jako nič. A pro další video mi dejte like, pokud tady bude aspoň 5 lajků, tak natočím druhý díl, takže bye bye.